Nebo teďka má nějaký děl, nějaký propni a zůstaň. No, dobrý. Tam přijde Šárik, vole, je to 300, 320. Jde důpáš na 405, vole. Pojď. My ve třetí B, po čtvrté. Kako, ne kako. Kole, kako, všude jsou. Pojď. Nohama. Tak kameramani, vole. Nohama, drž záda, pojď. Lopatky, ty k sobě, k pánvi. Chtěl jsem říct ramena. Technika, serepes.